Ня, ня, ня. Tak, čau. Je tu hňahňa. A pokud se to nějak nepokazí, tak mě budete moc vidět s webkamerou. A je tu po dlouhý době Let's Play Amnézie. No a hraju to ve dne, protože noci se na to moc bojím. Ale doufám, že to nebude nějak vadit a že se vám to bude i tak líbit, pokud se vám to líbí. A teď do řečí, pustíme se do toho. Jo. Jsem skončil tady, jo. Jsem to dlouho nehrál. Takže ani nebudu vědět, co dělat. Nějak pomal? Nikdy nechodil takhle pomal. Samo je. Jo, chodil takhle. No nic, tak... Co tady? Počkat. Motherfucker! Tady... Co já jsem vůbec potřeboval tady udělat? Jo, nějakou tu věc tam... zprovoznit. Jinak na žádný návody jsem se nekoukal během pauzy, takže nevím, co dělat přesně. Vůbec zaplý mikrofon, jo, nevím. Ale jsem dal vůbec zaplavit. Beyond Repair. Ty vole. Co mám sakra? No, takhle. Co mám dělat, je mi jasný, ale... Jak toho mám docílit? No. Zkusím nějak proberanidlovat ty dveře. Bastardo! To asi bude naprosto k ničem. To vypadá, že je to těžký. A bum! Puste mě ven.
Jo. Co mám sakra? Kolik mám vůbec, ale to tu neplýtval. Tak se kouknu do žurnálu. Máme absolutně nic. Aspoň věděl, co mám hledat. Že ona mi to nic nepovídá. Tak tahle oblast není nějak velká. Tak snad tu něco najdu. To by teda bylo, abych nic nenašel. Byste mohli vypadnout. To nic. Asi musím najít nějaký náhradní kolečko či co. Jenže by mě docela zajímalo, kde to kolečko je. A docela by mi vadilo, kdybych zjistil, že jsem si to musel něčím podepřít. To bych asi už nemohl vrátit. Puste mě ven! Ťuk, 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 ťuk. Ach jo, to bylo on tvé. Počkat. Třeba tohle? Ne. Tohle? Ne. Tohle? Ne. Dobrý. Oh! Jsem genius! Ano, ano! Hňahňa jede, hňahňa válí, hňahňa vám to nakutálí. Konečně! Tak. Ale ono to stejně nebude fungovat, co? Tak proč jsem to dělal? Nefunguje to. Uíj. Jau. Au. Cože? To mi to tak moc... Sakra. To jsem vlastně neměl dělat. No, tak jako... Posral jsem to. Asi vyčistil. Ne! Já je ježišma... Fuj! Tady byl, já jsem se lek. Tak co jsem měl dělat? Takhle se vlastně lze po žebříku. Ne, tam jsem byl. To je blbost. Ne, to jsem musel do... No! Já jsem to nezmáčk dost, tak... Já si mrdá! Just tak jenom need to push.
Já ti dám, pane Bože, toto. Co jako mám? Čekaj, nemůžu si to nějak... Musím něco naházet. Třeba tadyhle vezmu cihlu. Hop, nahoru. Ne, moje cihla. Hop, nahoru. A, dobře. Hoho! Geniální! Hoho! Morgu. Co znamená morgu? Není to. Morgu. Flashbang. Do you see, Daniel? It has yielded. What? The shadow. It has? For now. Come, let's get this out of here so we can get some peace. Yes, let's. Where to? Just down the corridor, to the morgue. Are there more dead men there? Ne, žádný mrtvoli, prosím. Morgue. Není to... Tak se tam skladují mrtvoli? Taková ta mrtvolna nějaká? Jak se to jmenuje? Taková ta věc. Se ještě musím... Trochu. A nebo ne, nechám si to tmavý, ať je to zajímavější. Ale možná by to chtěl slovník. A ne, budu zdržovat. Takže zapálíme tady. Morek. Ježíš Maria. Fuj, tady byl. Pěkný pér. I hear you breathing, Daniel. Do you hear me? Have you changed your mind? Stěna řežu. Takže začneme nohou. Nebo je to jen taková akupunktura. Taková léčba. Jo, pěkný zvuk to dělá. Tak ti uříznu, péro. Jažeš, fuj, to je hnusný zvuk. Pane bože. Zakrý se. Ohavo. Tak co s ním můžu... Oj, já se můžu vyklánět. Co s ním můžu dělat? Zapíchnu tě! There's something missing. Aha, takže já ho mám zapíchnout, dobře. Tak ti provrtám hlavu, jo, mozek ti pořádně provrtám. Fuj. Da, fuj. Taková díra do hlavy. Jsem ti zasadil červa do hlavy, co? Jak? There's something missing. To mám jako... Ne, počkej. Ach jo. Rozmlátím hlavu! Tak tady zatím takhle hezky vytejkej. A stupa rozhlédnu. A, dopis. Blablabla. Nic. Oj! Přesadlo, haha. Ja, lone, lone. Uj. Ježiš, to je tohle ta kravina, co vlastně nedělá nic. Další dopis. Tak na... Ježiši Maria!
Gruppensex. Fuj. Tahle hra se mi začíná míň a míň líbit. Tolik mrtvol. Jo, tohle je taková ta místnost, kam se odkládají mrtvoly. Jak se tomu jenom říká? Česky. Žiž. Je, ne, já to asi fakt nejsem. Říká. A proč mi zvoní v hlavě? Ježiš. Márnice! Už to mám. Počkej, ale něco tam chybí. Takže to ne. Zrovna tuhle tu část jsem viděl, když jsem se díval na Let's Play od Viridy, ale už nevím, co udělal. Vím, že jsem mu nějak šťoural v hlavě, ale to je asi jak všechno. Cože, to už mám tak málo oleje? Fuj, Rupen sex. Vždycky začnu slyšet nějakej nákladák či co. Tady s ním asi nedělali nic hezkýho. Jsou nástroje tohle. The blood cannot be injected without the proper tool. Ježiš, nějakou injekci. Maria, všude jsou mrtví lidi. Počkej. Nement, the corpse in the morgue is only a day old. No tak to je fakt to, tyjo. Ha, to jsou lidi nakažený morem asi. To mě fakt zajímalo. Je starý den. Se ještě porozhlídnu tady. Jo, no je to, ono je to větší, že jo, no víc mrtvejch lidí, prosím. Jau! What happened? Why are all these dead? Where am I? What's happening? Help! Anybody! Help! Ty krá... Co se to tu dělo, pane bože? Aj, křesadlo. Yes. 3 days now. This is ridiculous. Why doesn't someone enter this room? Hey! Anybody? Am I all alone here? Help! Help! I'm so tired. If I sleep, I'll wake from this nightmare. If not, pray my heavenly father will take me in my sleep. Tak
to vezmu a budu doufat, že na mě nevybuffne nic. Oj, hovno, nic na mě nevybufflo. Jsem čekal nějakýho... Ale ne! Čekal, že tam bude nějaký blbek. Takový ty hloupý, co? Že spojím tohle s tímhle? Jo. A jdem se ti vrt... Jo, pořádně se ti... Jau! Cože? Jsem se mu provrtal v mozku hezky. Jsem si vzal jeho krev. No jo, pojď si. Proč jsem to dělal? Když oni byli nějak... Když byli nakaženi nějakým morem nebo co, ne? Proč jsem si bral jeho krev? Teď umř. Je tohle. Konec. Daniel? Fuj! Ty vole, co to je? Proč po mně lezou šváby? Co to je? Co se to děje? Slezte ze mě! Fuj! Zajímalo, co mám dělat teď, jako vzal jsem si jeho krev, to je hezký. Ale... DO PRDEL! Tak to je v... To je v prdeli. Vole! To není vtipný. Tohle není normální. No to ne, on jde sem. Tohle ne... Tohle není zvuk normálního idiota, tlustýho, velkoprdelnatýho s velkou držkou. Tohle je něco úplně jinýho, co to je? Ježiš, ty tečky! Svíci. Tři tečky, no tak to je špatný. Tady asi umřu. To je můj konec. Zahynu. Ne! Teď jsem mu dal najevo, že jsem tady. To je špatný, to je špatný, to je špatný. A je po mně. Aaaa. Pomoc. Jau. Tak už asi pryč. Já to otevřu, on na mě vyběhne. Už to vidím. Halo. Halo. Přicházím v míru. Halo. Tak to nebylo pěkný. No. Já bych to dneska ukončil. A vrátím se příště. Doufám, že zase nebude taková doba, abych se vrátil. A doufám, že se teda nic nestalo s nahráváním té webkamery a že mě uvidíte. No a... To je pro dnešek všechno, tak... Bye! A tím končí naše ukázka. Má někdo nějaké dotazy?